Je tu stále ten týž kamenný břeh a jako tenkrát střeží cestu staré řeky. Tatáž stará Praha, která inspirovala básníka Procesu a zámku. Ten týž kamenný most s posledními podvečerními chodci. Okna osamělých věží jsou stále zazděna a snad ani dveřník u vchodu nevpustil dosud muže na cestě za zákonem. Jen mlha je stále hustší a má podobu nejistoty. Před omšelým kdysi jezuitským domem na starém městě pražském stává dlouhá řada a domáhá se vstupu, protože vpuštěn nemůže být každý. Později společně s herci obklopeni mlhou, Evropou a jinou nepřízní počasí, tady večer co večer rozsvěcují lampy nad nepřehlednou krajinou našeho století. Zdá se vám, že příliš těsné sevření pavlačí není náhodné. Ani postavy, které neslyšně sestupují kruhovým schodištěm. Obáváte se, že vám zastoupí cestu, ale než se ohlédnete, ozývají se kroky z opačné strany. Všechno, co sem proniká mlhou, jsou jen útržky. Snad zaznívají z jeviště, ale snad se to také všechno opravdu děje. Hovno. Ty jste ale čtverák od šoubu. Já vás nepřerazím, matko, ubu. Měl byste raději přerazit někoho jiného od šoubu. Ne, mne. Přijmem zeleného ptáku, matkou. Jste ale spokojen se svým osudem? Zajisté, že jsem spokojen. Já jsem kapitán Dragounu, poboční krále Václava, nositel řádu Červeného orla polského. Vynálezce patrického přístroje. Bývalý král Aragorn. Teď se spokojíte tím, že rodíte na přehlídky 50 mluváků s prstinkami a čkoumbina vaše kepury. Útržky jako vykloubená soukolí jakéhosi stroje, který už se rozběhl, který už nelze zastavit a způsobí, že třeba domovník se nesmyslně stane králem. Vy mě urážíte, matko Ubu, a proto byte okamžitě uvržena do hrnce. Ach, chudinko, hrobak by tě spravoval kálo. Už mě vidíš, máš pravdu. Posledně, co je na tom, jako kdybych neměl zadek. A co se tvého zadku týče, posadila bych ho na trůn. Mohl bys náravně zbohatnout. Znamenitě se cpat i trnicemi, hasit si to v koťáře po ulicích. Mohl bys si taky pořídit deštník, přijetit si kaftan, který by ti šel až na to. Sakra, já podléhám pokušení. Si toho krále potkám někde blízko lesa. Zle se mu povede. Jedna hra končí a jiná zítra začíná. Jakoby se plášť a kostýmy herců neviditelně a poslušný jakéhosi mechanismu vyměňovali navzájem, takže je těžké říci, kdo přišel hrát a kdo se přišel dívat. Pojedli jsme polévku, rybu, brambory na slanině, anglický salát. Děti pili anglickou vodu. Jonesko, plešatá zpěvačka. Jonesko, Jonesko, Jonesko. Bramburky na slanině jsou znamenité. Olej v salátě nebyl žluklý.
Olej od kupce na rohu je kvalitnější než olej od kupce od naproti. Je dokonce lepší než olej od kupce dole pod kopcem, čímž neříkám, že by jeho olej byl špatný. Ale na každý pád je olej od kupce na rohu vždycky nejlepší. Máry uvařila brambory tentokrát znamenitě. Posledně je nedovařila. Mám je ráda, když jsou dobře uvařené. Ryba byla čerstvá, však jsme si na ní také pochutnali. Kolotoč dialogu bývá neviditelný na jevišti i v životě. Není náhodou, že v jedné z her tohoto divadla hraje hlavní roli stroj. Vzbuzuje představu neviditelného mechanismu, který proplétá lidské osudy a předem každému určí cestu, ačkoliv je složen z vysloužilých, odložených věcí. Provoz patafyzického stroje je plně automatizován. Od centrálního mechanismu přes patafyzické váhy až k regulatéru, jenž nepropouští energii k soukolí. Tím je dosahováno vynikajícího efektu, že kolečka se sice točí, ale nezatěžují žádné další součástky, které se tak ani v nejmenším neopotřebovávají. Jelikož chod váhových ramen je neustále ohrožován možnou absencí záporného nebo kladného proudění, je zde Wuhanův převod, který mění podle potřeby kladné proudění v záporné a naopak. Věřím ti, že jsi řekl Bohu dík. My musíme tak nějak věřit v člověka. Bohužel. Bohu dík, ne? No samozřejmě, že Bohu dík. Nebo ty snad myslíš bohužel? Havel, no. Zahradní slavnost. Naopak. Zahradní slavnost. My dobře víme, že zahajovacká služba je přežitky minulosti. A i když nelze popřít, že v údobí boje proti některým projevům byrokratismu v činnosti likvidačního úřadu se hrála právě zahajovacká služba, zásluhou některých zahajovačů, kteří prostřednictvím zdravě nekonvenčního a svěže dynamického vztahu k člověku dokázali proklestit i na této nezorané půdě cestu mnoha celým myšlenkám, nesporně. Pozitivní úlohu přesto by upadal. Do liberálního extremismu ten, kdo by tyto dobově omezené pozitivní prvky neviděl v perspektivě pozdějšího vývoje zahajovacké služby. A kdo by za jí možná subjektivně pozitivním záměrem neviděl jí? Určitě objektivně negativní dopad. Způsobený tím, že v důsledku nezdravé izolace celého úřadu byly nekriticky přeceněny některé pozitivní prvky práce zahajovacké služby a zároveň jednostranně zvýšeny některé negativní prvky práce krajské úřadu, já už nemůžu. A což nakonec vedlo k tomu, že v údobí, kdy nová aktivizace všech pozitivních sil v krajském úřadě postavila likvidační úřad opět do čela naší práce jako pevnou a rozvážnou baštu naší jednoty, byla to bohužel právě zahajovacká služba, která podlehla historické atmosféře určitých neuvážených výstřelů. Vtírající se sice efektními argumenty z liberalistické zbrojnice abstraktně humanistických frází, nepřekračují takhle se v podstatě hranice celkem s konvencionalizovaným způsobem práce, odrážející se v typické formě například ve stahonovém aparátu, pseudofamiliární zahajovacké frazologie. Pokud by hrozilo, že energie přece jen pronikne dále než ke Karlovému bubnu, je zde zdokonalený Friedrichův izolátor, který omezuje přenos energetických informací až k nule. TDP, jak víte, je jazykem syntetickým, budovaným na přísně vědeckém základě Havel, s maximálně racionální gramatikou a obyčejně rozsáhlou slovní zásobou. Je to jazyk naprosto exaktní, schopný daleko přesněji než kterýkoliv přirozený jazyk vyjádřit všechny jemné formulační finesy závažných úředních textů. Přirozené jazyky vznikaly, jak víte, nekontrolovatelně nevědecky a jejich struktura je tedy v určitém smyslu vlastně diletantská. A to nemluvím o homonymech. Co nepříjemnosti v úředním styku může způsobit, když se dvě slova s různými významy píší stejně. Ženu, nebo skoro stejně, potkan.
Jen malý příklad. Jedna stará známá otřepaná anekdota říká: dejte mi bič a ženu. A člověk, který to poslouchá, by u něho mohl vzniknout dojem, že jde o kolegu sadistu, ale to není pravda. Tuto větu říká kolega pastevec a znamená vlastně: dejte mi bič a já ženu, stádu na pastvu. No, jen malý příklad. Přitom ale ani délka slov, jako ostatně nic v TDP, není náhodná. Slovní zásoba v TDP je totiž budována podle jednoduchého a zcela logického principu. Čím obecnější význam, tím kratší slovo. Tak například dosud nejobecnější známý pojem, totiž cokoliv se v TDP řekne k, tedy slovem o pouhých dvou písmenách. Existuje slovo sice ještě kratší, totiž f, to však nenese dosud žádný význam. Jestli pak by mi z vás někdo dovedl říci, proč? No, tak Kalous. Myslím, to je rezerva pro případ, že věda objeví ještě něco obecnějšího než cokoliv. Zavádění TDP je v plném proudu a bude samozřejmě pokračovat i bez toho. Běžte. Podám o celém případu zprávu nahoru. Slyšíš ho, Bubši? On neví, že nahoře TDP upřímně paní. Když nahoře TDP upřímně paní, tak proč tedy nevydají oficiální příkaz z úřadu, aby se TDP v úřadech zavádělo? Pro jistotu, kolego řediteli, pro jistotu. Když se TDP osvědčí, mají vždycky dost času z toho udělat svoji zásluhu. Když se neosvědčí, můžou se od toho dištancovat. Vy napadne na nižší složky, je to tak, Kluši? Nezlobte se, ale nezradím přeci sám sebe. Zradíte. Na vzpažce vráblí patafyzického stroje jsou signalizační lampy, které neustále signalizují, je-li stroj v chodu. Pokud je stroj v klidu, lampy přestávají signalizovat, což je současně signálem, že stroj v chodu není. Zdeňku, po co mi, ještě jsi mi neřekl, jak jsme na tom překlady s TDP. Jak s TDP skrýme, tak to jsem ještě nepřeložil nic. Jak to? No nikdo si ještě nepřinesl povolení od Kunce, víš? Doktore, proč nechceš dávat povolení k překladu? Co pak mohu vydávat povolení bez osobně evidenčních materiálů? No a teď ještě nikdo ty osobně evidenční materiály od Heleny nepřinesl? Bohužel nikdo. Helčo! No každý. Helčo, proč nechceš nikomu vydávat ty zatracené osobní evidenční materiály? Vydám je každému, kdo nedostal v poslední době vyrozumění o výsledcích inventarizace a každému, kdo je dostal, mě předloží. No tak to předloží Maša. Překládám jen na Kuncovo povolení. No tak Kunc musí dávat povolení. Nemůžu, když nikdo nemá materiály od Heleny. Slyšíš to, Helčo, ty přeci jenom musíš vydávat ty materiály. Teď nesmím překládat. Tak to předloží Maša. Překládám jen na Kuncovo povolení. Tak Kunc musí dávat povolení. Nemůžu, když nikdo nemá materiály od Heleny. Slyšíš to, Helčo, ty přeci jenom musíš vydávat ty materiály. Teď nesmím překládat. Hergot! To by mě zajímalo, kdo si vymyslel tenhle začarovaný kruh. Ty kolego řediteli. No a? Tenkrát přece to byla jiná situace. Tehdy to mělo hluboký smysl. A dnes to jsme dál. Chodíme v mlze, zbývají jenom útržky vět, zpřetrhané spoje jako struny nástroje, který zvučí nejistotou a marně se snaží zahrát ztracený dětský popěvek. Nejedna zamlžená tvář má zblízka podobu úsměvu, ale to neznamená, že nitky nevedou neznámo kam do mlhy a obojek, že se nezařezává do krve.
Beckett, čekání na Godota. Beckett. To je roztomilá podívaná. Pojďme odsud. Nemůže. Proč? Čekáme na Godota. Upadne, tak usne. Stávej, mrcho! Zpátky! Stop! Čelem za! Přátelé, jsem rád, že jsem vás potkal. Opravdu upřímně rád. Blíž! Stop! Představte si, jak je cesta dlouhá, když člověk jde sám. Úplně sám celých 6 hodin. Ano, ano! V jednom tahu 6 hodin a nepotká živou duši. Kabát. Podrž to. Stoj! Blíž! Smrt! Stav! A proto, když dovolíte, než půjdu dál, zůstanu chvilku s vámi. Ne, tohle dobře, takhle jenom ještě ostřejc na to a vy jste, prosím, kdo dosedne. Ale dělám tady, udělat úplně to opačku, když dosedne, tak z toho vyrazit a vy zůstat sedět zase v tý, zase vždycky trošku prodloužit tu situaci, do které jste se dostal, to sednutí a teď je pryč. Tady je jedno z nejobtížnějších míst, na kterým je třeba ukázat, že je to hra, kde jsou hlavními herci mechanismy. A ten hlavní mechanismus je mechanismus moci. A ten mechanismus, který s tím koresponduje, je mechanismus, snad by se to dalo tak říct, mechanismus lhostejnosti a mechanismus zbabělosti, který je třeba v Grossovi. Tak od tohle, jak přichází on, nebo tak nějak. Drahá. Ani nevidíš, jak strašně rád bych pro tebe udělal to, oč mě žádáš. Tím víc mě ovšem děsí, že pro tebe fakticky nemohu udělat takřka nic, protože jsem vlastně totálně odcizen sám sobě. Odpovědností, která mě natolik zavazuje, že nemohu riskovat zrádu. Tak prosím vás, tady jde o to, tento monolog je klíčový monolog a vlastně i po smyslu závěr celé té hry. Ten Gross, on věří vždycky tomu, co říká. On věří opravdu v této chvíli, že nemůže té Marii pomoct, protože je odcizena, protože je svět absurdní a protože jsme všichni jako Sisyfos. A nikdy si nepřizná, že to je jeho vlastní slabost. A v tom je to hlavní téma té hry a v tom ta hra by měla správně jako útočit nějak nebo zasahovat každého z nás, tedy diváků, kteří tyto mechanismy bezprostředně nevytváříme, jako ten baláš v té hře, kteří je ale umožňujeme svým každodenním kompromisnictvím a ustupováním před ním a které si často jaksi zakrýváme tím, že si namlouváme, že to musíme, že to je taktika a že jsme odcizeni a že vlastně ani jinak to nejde a tak, ale ve skutečnosti bychom mohli daleko víc proti tomu udělat.
Střídavou činností váhových ramen je dosahováno vynikajícího efektu, že jednou je nahoře levé rameno, zatímco pravé je dole, v druhé fázi pak pravé nahoře a levé dole. Vážený kolego řediteli, delegace, která k tomu podvedením tady kolegy Kupše přichází, je složena z lidí, kteří do posledního okamžiku upřímně věřili v IDP a stáli v čele jeho zavádění. A však právě proto, že jsme pro IDP tolik udělali, cítíme povinnost jako první upozornit na prohlubující se a neřešitelné rozpory, s nimiž je jeho zavádění spojeno. Drazí přátelé, vím dobře, možná lépe než vy sami, jak zoufalá je situace, do níž jsme se s Ptidepe dostali, a ubezpečuji vás, že mi způsobila už nejednu bezesnou noc. Jako dosavadní ředitel beru na sebe také podstatný díl viny za celou věc. Mysleli jsme to dobře, ale dělali špatně. Prostě jsme se mýlili a teď musíme statečně a bez jakéhokoliv pocitu ukřivdění nést důsledky svých činů a s dvojnásobnou energií bojovat za nápravu všeho, co jsme zkazili. Podnikl jsem v souladu s vyššími pokyny některé první kroky, s nimiž vás nyní seznámím, neboť už konkrétně směřují ke smělému řešení situace, na kterou mě přicházíte upozornit. Především odstupuji z funkce ředitele a předávám ji tomu, kdo je k ní nejpovolanější. Tomu, který si pronesl údobím Ptidepe neposkvrněný štít, navíc ještě obohacený o některé křivdy. Teď by mohl zapřemýšlet. No? Podejte mu klobouk. Klobouk? Nemůže přemýšlet bez klobouku. Podej mu klobouk. Řekněte mu, ať si ho vezme. Musíš se mu nasadit. Ty mu nasadím. Na co se čeká? Ustupte! Přemýšlej, čuně! Přemýšlej! Naproti tomu pokud... Dost! Zaboď! A teď přemýšlej! Existenci jako takové byly z posledních veřetných prací pojedců na auto na podzemním bodu kvak. Jeho jsem kvakla mimo čas z prostoru, který z důvodu své burské apazie nás všem zlých výjimek, my všichni nevíme proč, ale to přijde a trpí nás způsob božskými rany se všemi těmi, kteří trpí, nevíme proč, ale máme na to čas. Bukala ohni plamenu, jejichž ohně plameny, jen když to ještě chvíličku potrvá. Co se ještě vás slyší?
takhle už myslet nebudeš!